Klub Paličkované krajky pod záštitou obce Bohuslavice uspořádal v místním obecním domě výstavu Mystika, znaky a symboly v krajce. Budové páteční odpoledne, vážení hosté. Dovolte mi, abych vás jménem všech paličkářek našeho klubu co nejsrdečněji přivítala a poděkovala za přijetí našeho pozvání. My jsme rozdělili do těchto takových základních skupin. První je kosmos, který můžete vidět hned za mnou. Začíná to tím velkým sluníčkem. Vlevo po mé levé ruce je příroda, všechno, co do ní patří. Pak jsou tady geometrické tvary. No a největší část, ta po mé pravé ruce, to je náboženství, víra, všechno, co s tím souvisí. V obřadní síni tak byly nashromážděny opravdové umělecké kousky, které návštěvníky udivovaly svým precizním provedením a nevšedností nápadů, například při zobrazení různých znamení zvěrokruhu. Na výstavě se opravdu všichni hosté přesvědčili, že z krajky jde vyrobit doslova cokoliv. Navíc se krajkované produkty mohou stát krásnou ozdobou domácností. Při vernisáži výstavy bylo do programu zařazeno také kulturně hudební vystoupení. Na závěr za aktivní přístup klubu Paličkované krajky poděkoval starosta všem členům. Já bych chtěl poděkovat klubu paličkařek Bohuslavicích za tak nádhernou výstavu, ale i za jejich píli, vytrvalost, tvořivou práci. Myslím si, že Bohuslavice se mohou pochlubit takovou tou tradicí, která se v Bohuslavici zachovává, a jsem potěšen, že k nám přijíždějí i další paličkářky z okolních obcí a tvoří tak krásné umění. Na zdraví všech paličkářek, ať to řemeslo rozkvétá, ať slaví svoji renesanci, ať se nám daří. Z Bohuslavic Markéta Aníková.